Tak, serus, mám tady borca, co proje půlku Evropy na kole. Zdravím, tady Baha a děkuji taky za postění, děkuji za takovou šanci. Pojďme do toho. Takže chtěl bych se tě zeptat, jak ses na to psychicky připravoval, na tu celou cestu? Psychicky tolik ne, spíš to bylo takový, že jsem se připravoval fyzicky. Fyzicky to bylo, že jsem začal zahájit takový malý trénink a to bylo měsíc předtím. To bylo takový, že jsem na rotopedu jezdil rychlejší vzdálenost, rychlejší intenzitu, větší intenzitu, krátký čas a bylo to všechno. Příkladem bylo 50 km za 100 minut. A kolik tě takový trip stál? Takový trip záleží na každou osobu samozřejmě. My jsme potkali víc lidí, kteří měli větší budgety než my, protože pracují a mají víc peněz. My jsme samozřejmě hledali sponzory, které by nám to zakryli, což se nám nepovedlo, ale zjistili jsme a získali jsme pár věcí od našich sponzorů, od Penku, od Red Bullu, od Alavisu a od NATO. Ty nám dali takové věci, které do cesty jakoby použijeme. Což je jakoby sušené ovoce, suplementy, energetiáky, takové ty věci, co psychicky nám pomůžou, ale fyzicky jen tak něco. A vrátím se k té otázce, kolik mohlo stát. Naše cesta stála do 2000 eur, což vychází na těch 50 000. Upřímně pro mě bylo nejdražší věc byla ta kamera, ale díky té kameře jsme získali tolik věcí. Vám řeknu, udělali jsme 21 reklam pro 21 reštik. Ne všechny byly vydaný, ale většinou to bylo, že nechtěli z hygienických důvodů nakonec nebo z takového. Ale jde o to, že jsme měli z toho něco, že jsme nemuseli platit. Tím pádem sever je strašně drahý, tak jsme to udělali co nejvíc výhodnější, co jsme mohli udělat. Samozřejmě museli jsme taky platit snídaně, kdyby se stala nějaká porucha, to jsme taky řešili tím, že jsme vydali peníze z kapsy a platili jsme, to jsme museli. A naštěstí naše cesta byla taková, že jsme platili jenom za jídlo. Za hostely to bylo jednou a to bylo do 10 eur. A to nám vyšlo hezky, jakoby, že jsme to dobře ovládli. A co jsi si z celé té cesty odnesl? Odnesl jsem, že všechno je možné, když člověk chce, když do toho míří a řekne si, já to dám, já to docílím a začne na tom prostě pracovat. Musí šlapat, musí přes bolesti, přes to, že prší, přes nějaké převýšení a tak dál. Jde o to, že využíváme naše fyzickou sílu, nevyužíváme nic jiného. Tohle to je normální rám, to není elektrokolo, nic tam nic nevíc není. Dokonce to kolo bylo ještě těžší. Když spočítáme váhu, vyšlo to na 35 kg. Plus moje váha, což je v té době, já jsem dokonce i nabral nějakou váhu. To je zase správná dieta. Se mi pak zeptá, jak jsme se stravovali a to bude úplně jednodušší. Ale jde o to, že jsme chtěli vzít s sebou ty nejdůležitější a to bylo třeba, musím říct, od Penku solové tabletky. To je neskutečný, to je takhle malý a prevence proti křečům. Žádný křeče během 50 dnů. Představ si, že děláš fyzický výkon na maximum bez křečů, bez bolesti, bez ničeho. To znamená, že ti garantuje úspěch. To ti garantuje úspěch, že nemusíš limitovat sebe. Takže tak. A kolik jste za celý trip tak měli poruch? Nebo jak často jste poruchy řešili? Já jsem byl takovej ten šašek, který musel každou chvilku něco upravovat, což je smutný, ale naučili jsme si mechaniku, jak funguje kolo, jak upravit a tak dál. Přehazovačku jsem opravoval jsem řetěz, opravoval jsem pneumatiky několikrát. Pneumatiku jsem musel duši 2krát měnit, protože jsme taky doporučuji mít pumpu, která má dlouhý krk, aby když foukáte, aby se nehýbal ten závit, aby se to neníčilo. A upravovali jsme se to, dá se říct, třeba víc než 6krát, 7krát. Jenom lepení duši bylo třeba 6krát a pak další problémy, co nás potkávaly. Ze začátku nám to trvalo třeba výměna duše necelý den, tomu fakt neuvěříte, ale my jsme fakt neviděli, jak funguje kolo. Jsme ani neviděli, co s řetězem. My jsme ani jakoby základní věci nevěděli. A jde o to, že jsme se prostě učili
tím, že jsme potkali problém a nevzdali jsme si to, ale prostě učili jsme se z praktických a možných a ptali jsme se lidí, fungovalo to, že jsme i chodili do servisu a ptali jsme se lidí, jak se to upravuje, dělali jsme reklamy pro kola, pro ty servizáci a taky, když jsme na to koukali, tak jsme viděli teoretickou část, až došlo zase k té praktické části, tak to už bylo úplně v pohodě, protože už víme, jak na tom. Jen to občas trvalo víc a pak postupně už to trvalo míň a míň. Třeba poslední dobou jsem píchnul někde u Teplic a trvalo mi to upravit 5 minut. 5 minut. To je ani ne 1% toho času třeba poprvé, jak jsem píchnul v Polsku. A teď, když jsem mluvil o tom kolu, tak bychom mohli povědět, co jsou pro tebe jako nejvíc důležité části na toho kola. Dobrá, to vám řeknu určitě. Pneumatika by měla být, kameraman pojď sem. Pneumatika by měla být, já mám hybrid kolo, to znamená to, odpoj normálně. Kolo by mělo být asi, dejte takhle. Kolo, potřebujete silný pláštěk, vidíte, tak to už je úplně takhle rozpláclý. Potřebujete mít silný, jak jsem říkal? Nosič. Takže základy, nosič, silný pláštěk, který to fakt udrží pro terén, pro silnice. Ono většinou při této cestě potkáte různý terény od písku po kamínkách, šutrech, pak lesní cesty a tak dále. Ty cesty jsou různý. A jak vidíte, musíte vybrat kolo, který je na vás, aby vám to bylo příjemný. Sedátko taky, aby bylo příjemný. Takže tak. A když jsme tady takhle u toho kola, tak by mě zajímalo, jak jsi získal tu vlajku. Tu vlajku jsem získal, vážení přátelé, z Dánska. Dala mi to nějaká stará paní, hodná. Dokonce mi ještě naplnila flašky šťávou, takže bylo to od ní velice laskavé. A musím říct, že potkali jsme strašně moc hodných lidí jako při této cestě. Takže to je z mé strany jakoby fakt věc, kterou doporučuji, že potkáte lidi, kteří nejen vás inspirují, ale motivují, abyste v tom dál pokračovali. A co bys si doporučil takovému člověku, co by chtěl podstoupit něco podobného? Jen do toho. Prostě nastav si tou hlavu tak, že to dáš. Vždycky. Při jakých podmínkách jsou podmínky, které jsou strašné a jsou podmínky, které jsou nezvládatelné, ale musíš prostě jít do toho a mířit s tím, že to zvládneš. Stane se, co se stane, ale je vždycky dobrý s tím vidět, že jdeš do toho. Katni teďka, dobře?